Princestonový Bydžov je partnerem projektu MORIS. Je to projekt, který je financován z evropského projektu Central Europe. Jeho dalšími partnery jsou partneři z Německa, z Polska, z Itálie, Chorvatska, Slovinska a řešíme problematiku nakládání s vodami a udržitelnost vodního hospodářství v městech. Technická univerzita má v podstatě dva úkoly. Tím prvním je monitoring kvality dešťových vod. Vlastně ten druhý úkol, že my se obecně zabýváme technologiemi, které je nutné aplikovat na to, aby se ty dešťové vody daly nadále využívat. Jedním z těch stěžejních partnerů je firma, která vlastně dodává tady technologii, zatím pilotní, a to je firma Photon Water. Naší hlavní roli je vypracovat projektovou dokumentaci, na základě které město Bydžov zrealizuje ty naše nápady pro šetření vodou. Byly vybrány dvě lokality. To je lokalita městského koupaliště a lokalita zimního stadionu. Ten problém musíme brát jako komplexně. Jsme tady na koupališti a první věc, co nás napadla, je zpětné využití prací vody z praní pískových filtrů. Výhoda tohoto řešení je, že by měly tato technologie ušetřit až 70% spotřeby pitné vody na provoz bazénu. Použití ultrafiltračních membrán, kde velikost pórů se pohybuje do 20 nanometrů, co zabezpečuje to, že se nedostane přes tu bariéru bakterie a vir. Je to zejména na začátku sezóny pil a s tím souvisí potom i nárůst vlastně toho mikrobiálního znečištění. Dál jsou použity nanofiltrační nebo reverzně osmozní membrány, které řeší i chemismus vody. Takže voda, která opustí recyklační linku, má parametry mnohem lepší než původní napájecí pitná voda z řádu. A na druhé lokalitě, což je zimní stadion, chceme akumulovat dešťové srážky a společně s doplněním s přečištěnou podzemní vodou nahradit spotřebu pitné vody pro výrobu ledu na zimním stadionu. Ta voda musí splňovat jisté parametry obsahu rozpuštěných solí, které můžou zanášet ty různé rolby a podobně. My jsme teďka ve fázi projektu, kdy připravujeme technické dokumentace, které musí vzít úvahu to, že ty srážky nejsou regulérní. Nadále monitorujeme to, jaký je vývoj toho mikrobiálního znečištění, když se to zavře v nějaké té akumulační nádrži. Ta naše úloha je, že my sledujeme v čase, jak se vlastně mění ta kvalita. A tady mohu říct ale, že sice se tam rozvine nějaká další mikroflora, ale už tam vlastně nejsou ty patogenní mikroorganismy, které tam původně na začátku, když se ta voda jímá a akumuluje, jsou obsaženy. I u té dešťové vody, i u té vody z vrtu se navrhuje malá úpravna vody, která upraví tu vodu na parametry takové, aby byla vhodná pro tvorbu ledu.